Jak vypadají takové přípravy na životní expedici? Co si horolezci dávají k jídlu poslední den před odjezdem? Jací vůbec jsou? Jak začínali? Proč to dělají? To by určitě zajímalo jak profesionální horské lezce, tak i školáky ze středního odborného učiliště netradičních sportů ve Vrchlabí. Každá expedice potřebuje speciálního kuchaře a není lepší rejže než on. Není prostě. Kamaráde, připaluj se nám to. Za minutu al dente. Ještě vydrž, kámo, ještě vydrž. Nabereme sílu, abychom zítra vydrželi. Vynikající jídlo od pana Jakuba. Vynikající. Dobrou chuť, Cyrile. Děkuji a s chutí do toho. Naše trapné komedie nikdo nechce ale vážně brát. Kočovní herci tu jsou, mánky kvetou, principál je pán. Benissimo. Ne, tak takhle právě vypadá poctivá vysokohorská kuchyně. Nemám pravdu, Cyrile. Hodně proteinů. Mám těch z masíčka. Hodně zeleniny. Čerstvé zeleniny. Je to tak? Jsme nabuzení. Pohled do netradiční české předexpediční kuchyně se jen tak nenaskýtá. A taky jste mohli vidět pravou nefalšovanou gurmánskou něhu v podání těch nejpovolanějších. Nyní se pojďme rychle přesunout a podívat na tiskovou konferenci expedice Šníkop Cyrila Nováčka a Jakuba Housky den před odjezdem. Oba jsme nadšenci, od mládí milujeme hory, přírodu a postupně zdoláváme všechny tisícovky v naší republice. To tak dobře, já nevím. Prostě těch vrcholů není hodně, není jich ani málo, je jich tak akorát. Jak říkám, je to vlastně 16. vlastně velehora, jakoby tady těch českých podmínkách a chybí nám opravdu k tomu, aby jsme opravdu dodělali tu korunu českých velehor. Máte ještě nějaký dotazy někdo? Ne, koukáme, že ne, tak asi jo, asi to je všechno. Děkujeme. Tak to byla velmi stručná a rychlá tiskovka ohledně expedice. Pojďme si ale něco říci o členech samotné výpravy. Jedním z hlavních aktérů je velmi známý velehorský lezec pocházející z Čech, a to Cyril Nováček. Čau, dobrý den. Jmenuji se Cyril Nováček a tady s mým kamarádem a kolegou z oboru Jakubem Houskou podnikáme jednu ze zásadních expedic našeho horolezeckého života. Je to poslední článek do mozaiky české koruny velehor, tudíž se jedná o poslední vrchol nad 1000 metrů nad mořem, který jsme ještě v České republice nezdolali, a jedná se o vrchol Sněžky. Já jsem to měl trošičku jako nadiktovaný, jo? Že prostě někoho ty rodiče dají na hokej, na fotbal, naši byli takový strašní hippíci, trampové, naturisti, jo? Takže já už jsem obul někdy ve 4 letech po hory, dostal jsem baťůžek, svačinu a šli jsme prostě do lesa. Do lesa, tím to začalo lesem, že ano. A pak jsme akorát navyšovali na morskou výšku. Jo. Už někdy ve 4 letech jsme byli na Štrbském plese, zdolávali jsme nějaké takové ty základní body
body tater vysokých, jo, takže tím mi to bylo prostě zakódováno. V roce 89 ještě za to táče tenkrát, ještě jsem zažil 1. máj, první a poslední 1. máj průvod. To je krásné. Tak jsem nastoupil do oddílu Cepínek, bylo to v Mnichově Hradišti, takže úplně ideální poloha, aby jsme dělali výpravy například do drábských světniček. Jo, aby jsme dělali výpravy na Branžeš, kde máš nádherný pískovce, prostě učí se tam ty základní techniky, prstoklady, jo, prostě rovnováhu základní, učí se prostě vůbec o té přírodě, že jo, to je strašně důležité dostat ten základ, jo. Jako prostě máš v Sokolově, jako máš kdekoliv jinde. My jsme to dostali v Cepínku, to byl prostě spolek nadšenců, jo. Kdo to vedl v tom roce tenkrát? Kdo to tam vedl? Ale to byli v podstatě naši rodinní známí, otcovo přátelé, jo, byl to třeba starý pan Hamr, jestli pamatuješ, pan Svatopluk Hamr, byl to jeho bratranec. No byl to starý Bambero. Já jenom pro diváky, byl to samozřejmě Stanislav Bamb, tenkrát velice uznávaný rakouský lezec, on tenkrát samozřejmě v Rakousku působil. No, všichni víme. Víme, nejenom, je to velice zajímavá figurka, no ale každopádně pokračuj, jak to bylo dál tedy, po tom Cepínku? Cepínku pak to už jako mělo, byl jsem pořád jako mládež, že? Byl jsem vlče, ale mělo to poměrně rychlý a hlavně takový plynulý logický spát, jo. Pak prostě někdy v 93. už za České republiky jsem nastoupil do dalšího oddílu, jak ono se to jmenovalo, Horoklát, tuším nějaký turistický klub, takový nově vzniklej. No, vznikaly různý prostě spolky, bylo toho spousta na Mladé Boleslavsku, vůbec v těch středních Čechách, jako je to docela dost. Česko-Lipsko, všechno takovýhle, i směrem na sever, že jo. Pak vím, že... Já jenom, že tě přerušu, promiň, ale... Vyschlo mi v krku, mám špatný vokál. Je to trošku cítit na pise. Hele, pak ty vole na Gánovi, 98. Tam už začalo jakoby přituhovat, to už byl nějaký ten druhý stupeň základky a tam už prostě víš, jako co opravdu chceš, kam chceš směřovat, kam ne, tam už prostě máš ty svoje prostě priority, vole. Jo, jestli chceš hrát hokej, jestli chceš motat kolem ženských, nebo jestli chceš jít bruslit. Jestli chceš bruslit, nebo jestli se chceš drápat po skalách. Jo. Prostě já jsem to tak měl navočkovaný a přišlo mi to tak v pořádku a jsem za to strašně rád, přišlo mi to tak přirozený a šel jsem do toho naplno, jo. Takže, no, tak to má být. Takže jsem nastoupil vlastně do České asociace horolezectví, oficiální České asociace. Nastoupil jsem jako elef a v podstatě jsem začínal růst. Byl jsem úplně na té základní příčce a postupně jsem si budoval nějakou tu hierarchii, jo. Že vlastně odchodil jsem základku, to byl někdy kolem milénia, vlastně kolem roku 2000, 99-2000. Bývá to tak? A tam už jsem byl v podstatě jakoby takový zkušený cápek, který už to měl absolutně v krvi a každý víkend se byl prostě v hajzlu, když to tak mám říct, jo. Rodiče, díky bohu, zdravím, podporovali mě. A tam už jsme se začali motat kolem stejných lidí, si myslím. Že ten 2001, spíš 2000, jsem udělal vlastně nějaký své první expedice. Já, ještě moji kamarádi prostě z konce té základky, jo, a z začátku střední školy, jo. Důležitý, kam jsem šel na tu střední, jo, jak jsem byl takový blázen, jo, do té přírody, tak jsem se vydal až do dalekého Vyškova. To je taková lesnická, ne? Tuším správně? Lesnická škola Vyškov. To je neskutečný, no. Neskutečná říčka, ale neskutečná krása, jo, ještě ty nedotčený přírody. Ale hlavně velice těžká škola, že to nebylo jednoduchý, určitě ty... Žádná sranda, tam jsou opravdu jako životní praktici, který žijou ve svém světě, který s tím naším prostě industriálem, který tady žijeme, jako mají pramálo společného a opravdu jsou takový ty přírodní lidé, kteří dbají na opravdu ty pochody té přírody, toho základu, toho světa. Jo. Je to tak? No, takže tam je hodně moc jakoby ještě víc
já už jsem byl nasměrovaný, ale víc mě jakoby zaostřili, jo, zacílili ještě do detailu, jo, ještě víc mě udělali takový jako ortodoxního, jo. A tenkrát, já nevím, jestli můžeš zmínit toho kamaráda, já nevím, jestli s Leošem Prajzovým, tenkrát vím, že jste pak i spolu lezli, bylo to, hele, jestli jste i na té škole, protože já vím, že tam chodil taky vlastně Leoš Prajzů. Chodil tam Leoš Prajzů a hlavně tam pak přišel i i synek už zmíněnýho Standy, že jo? Bavíme se, no já musím divákům, samozřejmě jedná se o Jirku Bamba vlastně, který vlastně s Cyrilem vylezl potom v tom následním roce 2001 až 2012 vylezli spolu těch 13 vrcholů českých tisícových. Tak jako tam jsme se motali i spolu, že jo, na těch vrcholech. A řekni mi takhle bokem, jak Jirka Bambu a Leoš Prajzů, jak na tebe zapůsobili, jaký to jsou lezci? Ale tak mně přijde, že to jsou hlavně jako od přírody na daný lidi, na tenhle ten typ aktivity, jo. Mně přišli, že kdyby se vypustil se 3 předmětama do přírody, že tam přežiju prostě klidně čtvrt roku. To jsou absolutně přírodní typy, které si dokážou poradit v jakýkoliv situaci pro mě. Strašně moc jsem se od nich učil, i když třeba Bambero byl prostě o rok mladší, jo, přišel tam o něco později na tu školu. První jsme k sobě měli trošičku jakoby krkolomnou cestu, ale já jsem se od něj pořád učil. Přece jenom on opravdu jako vyrůstal v ještě víc jakoby asi i tvrdších podmínkách. Já přece jenom jsem měl ten servis prostě jo, z Boleslavy tady ze Škodováckého města. Tak o něm se to ví, že jo. Oni bydleli na samotě, tak, Standa to byl strašný samorost, jo, ten se s tím vůbec nemazlil, vůbec ne, že jo, to by mohli jako kteří vyprávět. Mohli by vyprávět teda opravdu o Standovi Bambovýmu jenom v dobrým, že jo, už je to prostě pár let. Velmi osobitý a velmi poctivý člověk. Poctivý přístup měl k té věci, no. Tak to byl velmi stručný výčet v podání Cyrila Nováčka. Nyní si pojďme blíže představit již zmiňovaného Jakuba Housku, dalšího člena expedice Šníkop. Ahoj, čau. Čau, takže Jakube, Čau. Snímám tě a trošičku pro naše diváky řekni mi nějaký základ, co jsi zač. Určitě víš, já nevím, ty to budeš vědět, nevím, jestli to diváci vědí, já jsem Jakub Houska. Jsem ročník 81, jistě mě určitě znáte jako velice uznávaného ve světě, jako českého lezce. Rodiče mě tenkrát dovedli v 84. do dětské noty. No, tam jsem nastoupil vlastně pod vedením pana Klepce tenkrát vlastně jsem nastoupil a chtěli mi ze mě jakoby zpěváka. Já jsem hrozně rád zpíval, já i teď, já když to třeba zkusím jako na ty hoře červený jsou se tam takže tohle bylo 84. Nicméně v 85. mě vyhodili. Pan Klipec mě vyhodil. Tak už to dávno si tak neber, Jakube. Myslím se na něj. Pan Klipec mě vyhodil. No. Stop. Jak mě vyhodili, já se k tomu nechci, to byla velice těžká vlastně v 85. mě vyhodili, nicméně jsem v roce 89 nastoupil na převýchovu, jsem byl v dětském institutu v Celavze a nedopadlo to dobře prostě, nedopadlo to dobře. Na převýchovu, ty debila. Co to tady sázíš? Já jsem právě, já jsem v tom 89. já jsem podepsal revers, a odešel jsem.
Já vím, já jsem tenkrát psal 92. rok a tam já vlastně eviduju, nebo tam vlastně začínají moje první lezecký krůčky, jo. To ti bylo kolik, promiň? V 92. mi bylo... To jsi byl hodně mladý teda. No, bylo to skoro hodně. Bylo to dobrý. Ne, tak ten věk odpovídal tomu, co jsem les a já tenkrát vím, že tam byly spoustu dobrých lidí. Já jsem teda hodně les s Romama, jo. Že... hodně. A já vím, že tenkrát jsme lezli, to bylo myslím v Kopidlně, byl to statek a my jsme lezli až na střechu. To byl 92. ročník. No já nekecám a přísahám, to bylo fakt až na střechu, to bylo velice slušný. Či na ten statek tam, ten ohromnej. No v Kopidlně, no, tam byl... Jak je u železnice. Tak. Ty víš, jak je vysoký. Tyhle, to má tak skoro 50 metrů. No, zhruba, no. Je to velký statek. No ale pozor, to není všechno, my jsme měli i výstupy, respektive první solo výstupy jsme měli na Seníky, že jo. Bylo tenkrát okolo Rožmitálu, bylo strašně moc ceníků a my jsme... Rožmitál pod Radouštěm, že tě přerušu teda? Ne, nad Labem, já nevím, jestli si to pleteš. No já právě myslel, že to nejsou ty Beskydy. Ne, Seníky Beskydy. Ne, to ještě jsem nebyl tak jako daleko, jo. Tam ještě jsem jako nesahalo tam tak jako moje to umění, ale... Přišel 94. rok, jo. 94. rok byl pro mě fakt jako velmi, velmi úspěšný, protože jsem vlastně měl jsem jako první tady vlastně v téhle věkové kategorii jsem měl první vlastně solo výstup na Dětka v Mladé Boleslavi, což to byl vrchol jakoby. Nicméně i v tom 94. přišlo zdolávání těžších kopců, jo, jako byl Říp, Bezděs. To všechno bylo s partou nadšenců, jo, mladých. Potom jsme měli pár solo výstupů bez výštění, já nechci se nějak chlubit, ale měli jsme solo výstupy na stromy. My jsme tenkrát zdolávali Smrky, Borovice, ale pozor, hlavně taky i jedle, jo, což dneska, když řekneš, to není jednoduchý. Jedlí je málo za prvý, že jo? Víš to sám moc dobře, že to není jednoduchý. Zásadní zlom, 97. rok, to byl zásadní zlom pro mě. A bylo to setkání s panem Brožkem. Pan Brožek byl šikovný lezec, výborný ten. Byl to kominík. Ten mě naučil všechno. Naučil mě techniku, jak ty říkáš, prstoklady, rozumíš. Lezli jsme i bez helem, bez jištění, bez všeho. Bylo to nadskutečně bez přístrojů, že jo? Tenhle člověk v 97. o mě říkal, že mám veliký talent, dar, prostě, cit pro. A tak jsem se tomu začal věnovat. V roce 98 až 2002 jsem s ním vylezl všechny možné kopce po celé České republice. Ať už to bylo v Klatovech, rozumíš, lezli jsme paneláky, 6. patro. To byla velká výzva, my jsme ji spolu dokázali. Taková postmoderna horolezecká. A říkám, v Třebíči jsme slezli spoustu seníků. Horští lezci se nám více než krásně představili a my jsme za to velice rádi. Pojďme si to nyní celé shrnout. Cyril s Jakubem v letech 2001 až 2012 společně dobývají 13 vrcholů. A to Čerchov, Klínovec, Smrk, Plechý, Libín, Kamenec, Velká Deštná, Jeřáb, Kralický Sněžník, Studniční hora, Vysoká, Javorník a Ještěd. Cyril o rok později v expedici Kolibří 2013 s Jiřím Bambem a Leošem Prajzem zdolávají vrchol Praděd. A o 14 dní později ve složení Bamb, Prajs, Nováček, Jetel a Zanděk ještě Lisou horu. Jakub zdolal Praděd a Lisou horu ještě v letech, kdy Cyril s lezením začínal. A to zhruba 1993 až 1996 s Vaškem Rokytníkem a Sašou Dabiánem. Pokud se podíváme na grafiku, tak vidíme, že posledním střípkem takzvané koruny českých velehor, kterou tvoří 16 technicky nejobtížnějších tisícovek v České republice, je doopravdy Sněžná hora neboli Sněžka.
Aktuální čas z velitelské základny hlásí 3 hodiny 10 minut a my se přesuneme přímo tam, protože zde už se musí chtě nechtě oba lezci pomalu ukládat ke spánku. Pojďme se podívat. Hele, vystáváme... Vem mobil, prosím tě, vem mobil ze stolku, vem ho do ruky. Ty to chceš vědět. No a klikni mi tam pravým šulikem na objektiv, ukaž to na objektiv. Ukaž to tam. No, v kolik chceme stávat, jenom tak čistě teoreticky, jako lezci správný, v kolik stávají lezci? Ve 5:45. No, dobrý, to polož a měl by se složit ke spánku, no. Dobře. Jsme to trošku přetáhli. To, že to lezci z expedice přetáhli, je zřejmé. Musím nicméně konstatovat, že první díl je u konce a my se budeme společně těšit na díl další, kde již uvidíme členy na velmi obávané cestě po Karakoram Highway, která je vždy dobrodružná a velice výživná. Na viděnou a ahoj.